Chci se rozvést, Alice. Dlouholetí manželé se rozhodnou strávit svátky u moře, ale po několika neschodách se rozhodnou manželství ukončit. A protože spolu již nechtí strávit ani minutu, tak se rozhodnou dovolenou předčasně ukončit. Ale jelikož jsou svátky, tak konvenční lety nejsou k dispozici a se ženou pouze malé dopravní letadlo. Letadlo se dostane do bouře a havaruje na pustém ostrově. Přežijí pouze oni dva, ale ani v takto tíživé situaci nedokážou zpočátku odložit svoje spory. Kde jsou lidi? Vypadá to, že nikde. Já jsem to několikrát říkala, že máme jet na Bali, ale to pán ne, my jsme se museli táhnout do téhle díry. Dej mi pokoj s posraným Bali, je to tam jak na Václaváku. Samotné přežívání na pustém ostrově film značně upozaďuje a primárně se tak vše točí okolo vztahu dvou hlavních protagonistů. Máš pláž, prales, máš tady moře, hotovej ráj, ne? Tak to máš rád. No a místo tý svý pipiny tady máš slepici. Ale my se potápíme. Ale nepotápíme. Za film doporučit nebo ne, vlastně váhám. Film mezi ostatními českými filmy vyčnívá pouze prostředím, kde se odehrává, jinak je na nejvýš lehce nadprůměrný. A nemůžou tam být kanibalové? Dovol drahá, abych ti vysvětlil, že tady žádní kanibalové nežili. Ani nežijou. Kanibalové ne, ale debilové. Film si můžete pustit na Primě Plus a celý vám zabere 100 minut. A to je vše. Pokud se vám tento díl líbil, zanechte odběr, komentář a případně like a brzy na viděnou u dalšího dílu. Něco.